manipulated by a mouse using device to know how PCs. Never inflate life vest inside the cabin. Pro případ nouzového přistání na vodě vám nyní ukážeme, jak použít záchranné vesty. Tyto se nacházejí pod sedadly, vesta se navléká přes hlavu. Pod bruch obtočte kolem pasu a zavažte na úzel vpředu. K nafouknutí trhněte za červené štítky. Vesta se dá dofouknout ústy použitím trubiček. Nikdy nenafukujte vestu uvnitř letadla před opuštěním letadla jedním z východů. Ladies and gentlemen, you will find the safety instruction card in the seat pocket in front of you. Read it carefully just before the takeoff. Thank you for attention. Dámy a pánové, v kapsách sedadel před vámi najdete bezpečnostní instrukce. Prohlédněte si je, prosím, ještě před startem. Děkujeme vám za pozornost.